Dobrý den, vítám vás na gymnáziu Františka Palackého v Neratovicích. Jsme relativně mladá škola s více než 30-letou tradicí. Od září 2024 chceme kromě 8-letého oboru otevřít i jednu třídu 4-letého gymnázia. Naším cílem je připravit žáky k vysokoškolskému studiu. Můžeme se pochlubit každoroční více než 90% úspěšností našich absolventů při přijetí na vysoké školy. Učební plán vychází vstříc individuálním požadavkům žáků. V posledních dvou ročnících studia se žáci vybírají z široké nabídky volitelných předmětů. Mezi další priority gymnázia patří jazyková vybavenost žáků, kterou podporujeme každoročními zahraničními aktivitami. Kromě odborných předmětů učíme i předměty estetické výchovy a tělesnou výchovu. V areálu školy se nachází sportovní hala a beach volejbalový kurt. Máme propracovanou a fungující problematiku výchovného poradenství, která funguje napříč ročníky. Žáci mají mnoho možností účastnit se chodu školy a ovlivňovat ho. Těšíme se na vás při pravidelných listopadových a únorových dnech otevřených dveří. Jsme otevřeni i osobnímu pohovoru.